Důvody, jak už jsem říkala, které právě tady pro každého z nás různé. A tohle je důležité vytáhnout, že kdyby nebylo nejsilnější žal autora, někteří z nás by se možná nezůstali vůbec přestali. A nebo by při nejmenším zůstali uvěznutí na plačině. Odvaha a otevřenost, jak se tato odvážnost oslovuje nejen hledající, působí daleko za horizont církve. A jsou to právě jednotliví doprovázející, kapitán Tomáš, Lodivot, Samuel, Korbidelní Martin, sestry Karkařky, řádové sestry s námi, které právě hodně času. Každý z vás se vidí ze své duchovní zkušenosti a na mě